Po telefonu zdravím odbornici na čínsko-indické vztahy z Asociace pro mezinárodní otázky Alici Reskovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Jaký je ten vztah obou jaderných mocností? Je to partnerství z rozumu a tahá v něm Indie doopravdy za kratší konec? Tak jak už bylo zmíněno v reportáži, tak ten vztah je určitě velmi komplikovaný. Jsou to skutečně dva rivalové, kteří se vzájemně přetahují. Indie v současné době je taková částečně i obklíčená ekonomicky a politicky tím, jak se snaží Čína realizovat ten svůj koncept obnovy hedvábné stezky, tak právě začíná spolupracovat se zeměmi, které tradičně patřily do sféry indického vlivu, i s Pakistánem, a vytváří tak okolo Indie takový kruh. A jak prezident Xi občas označuje tady tu strategii za takové probuzení mírumilovného a přítulného a civilizovaného lva, tak se obávám, že Indie v tom vzájemném vztahu stále ještě vidí pouze toho lva. Jak vidíte, jak účinná podle vás je ta diplomatická ofenzíva Indie, ať už to je prohlubování vztahu se Spojenými státy, s Japonskem? Samozřejmě Indie se snaží ten vztah nějakým způsobem balancovat, zároveň se snaží i o nějaký konstruktivní dialog s Čínou, protože vnímá čínský růst tak, že by mohla ho využít i k posílení svého vlastního ekonomického růstu. Oba dva prezidenti v podstatě dělají nějaké jakoby konstruktivní kroky na symbolické úrovni, už jenom to, že například premiér Modi nyní jako první město navštívil město Xi'an, což je rodiště čínského prezidenta, tak si signalizuje určitou symboliku, která by měla ty vztahy posunout, ale jak jste zmínil, stále se snaží ten vztah balancovat právě tak, že se snaží hrát na strunu i těm partnerům ostatním v Asii a i trošku možná budovat takovou tu protičínskou notu v regionu. No, ale není to tak dlouho, konkrétně 50 let, kdy oba státy spolu naposled otevřeně válčily. A mapy hranice jsou, pokud se podíváme do atlasu, v obou zemích stále jiné. Může tenhle spor přes ty přísliby opět nějakým způsobem eskalovat? V Indii je ten spor stále vnímán velmi citlivě. Jak jste zmínil, třeba ta mapa čínská, která se ukazuje bez těch sporných území, tak třeba teď nyní během té návštěvy oni velmi intenzivně mluvili indická média a rozčilovali se na tu situaci. Ale když se na to podíváme z čínské strany, tak ty k tomu přistupují spíše konstruktivně, určitě ne tak jako třeba v případě sporu s Filipínami nebo Vietnamem. Spíše to vnímají jako nějaké historické zbytky, které třeba šikovně jsme ze stolu, tak aby nestratili tvář. Takže spíš tady je ta citlivá stránka v Indii. Tolik o vztazích dvou nejlidnatějších států světa. Alice Resková, díky. Děkuji, nashledanou.